ješitnej a jako mimořádně pyšnej. A to už vidíte jako na tom, že měl neustále, a protože jeho postavení bylo mimořádný, jako tenhle, měl velkou podporu prostě v té církvi, ten papež a tak dále. To znamená, on byl vlastně takovej, řeknu, že přepral medvěda, jo. A měl šílený množství taky samozřejmě odpůrců v té církvi. A ono to dost dobře jako pak nemohlo skončit jinak než tím konfliktem, protože v tom prvním procesu on něco slíbil, nejde teďka o to, jestli k tomu byl donucený nebo ne, že jo. A fakticky to porušil. A v tom roce 32, nebo jako když vydává ten dialog, no tak tam udělá úplně tu nejskandálnější věc, že prostě slíbí tomu papežovi, že to tedy udělá jako, řeknu, symetricky a udělá a napálí ho jak malýho prostě fakana, jo. Prostě bude se jmenovat prostáček, dá mu do huby prostě nějaký argumenty, který to... Rozumíte mi, ono, tedy samozřejmě té církvi, a o čem jsme se bavili, není ke cti. Jo, a teď jde o to. Když by to byla věroučná problematika, tak by dostal prostě, pak ho upálili a není co řešit. Otázka je, proč tedy jako to monitum, který by se mělo týkat věroučnosti, to monitum, to napomenutí, proč tedy se týká tvrdě prostě té kosmologie, jo? To jako není ty církvi ke cti, jo? Jako, že to takhle prostě tohle, no. Má ta církev s tím samozřejmě, to znamená, jo, a ten argument, což je pravda, že neměl ten důkaz, že jo, a že se choval manipulativně, tedy jako agitační, to je nesporný, jo, ale bylo tohle jako na to, aby dostal jako tu ďavku, jo. Navíc jako ten kriminál byl prostě fešácký, jo. No ne, tak nebylo to, jo, tak není, že jo. On jako blbě viděl, že jo, pak dokonce neviděl vůbec, že jo. Zřejmě protože do toho sluníčka taky koukal, že jo, no to je. Takže ten proces jako je, a my jsme se o tom bavili, podívejte se, je prostě zvlášť nějaký Dondy, já jsem ho tady nechtěl tohle, prostě jsou nějaký jako lidi, kteří to zkoumají v těch archivech a je i prostě divný, že ten Vatikán ty archivy úplně jako neotevře, jo, v tomhle. Jo? Ještě stále. Jako stále nejsou, no. Částečně jsou vždycky jako otevřený a teď jako já jsem si tady poznal, nechci to říkat, jo, tam se třeba objeví jako některé ty věci, je tam taky jako jsou v bordelu, jo. Ale tedy jako ten bordel je způsobený tím, že to je blbě datovaný. Ten archiv je extrémně rozsáhlý, nemáme vůbec o tom prostě představu. A není jako digitalizovaný. Nebo aspoň jako tyhle části asi něco je, jako nevidím do toho, jo. Takže tady bych to mohl jako najít, jako prostě v čem třeba zrovna ten dopis, který se týká té transubstanciace, tak který je neuvěřitelný, má takovou, tam se ta trajektorie jako našla a byl pokaždý strán nešťastně, nejdřív to bylo rok blbě, pak byl zase nějaký měsíc blbě, jo, jako ty archiváři, kterýho zřejmě tam nebyl úmysl. No a takových věcí je tam víc, že jo. Jo, to znamená, ono je to tak, jako že by tam museli někoho pustit a to je zřejmě ta námitka, jako proč to, Dondy to našel, protože to byla nějaká vlastně náhoda, že jo. No. Vojti, používal Kepler taky formu dialogu? Jako v těch rozpravách nepoužíval. Tak, jak ji používal ten Galileo, Bruno ji používal. Podobnost. Ano, Bruno ji právě to, že vždycky do té diskuze dají jednoho chytrýho, jednoho hloupýho a třetího, který mezi nima osciluje a v podstatě to moderuje. A nahrává tomu chytrýmu vždycky, že jo, to je důležitý. Takže možná, že to byl i trošku italský styl, takhle. Ale ono to je čtivý, jako jo, to bych jako prostě, to je třeba říct, jako že ten Galileo byl mistr
jo, to je prostě, jo, ale to je doba, že jo, to je Shakespeareovej čas, že jo. Rozumíš, když vychází Astronomia nová, Keplerová, tak v Londýně vycházejí sonety. Jo, to je Shakespeareovi, jo, to je prostě, to je takhle, že jo. Jo, ale taky o to šlo, byly disputace, to je taky jako třeba říct, on jich měl jako mraky těch disputací a vyhrával je, jo. Jo, takový, a dělal to takový, jako že měl takovou tu bezvadnou metodu, že nejdřív říkal, jako jestli to je takhle, ty říkal, no to je logický, takhle, no a pak ti napál a ukázal, že jaký seš idiot, jo. Prostě trošku to měl tuhle metodu, která, no ale ta je velmi populární, to lidi chtějí, on byl mimořádně schopnej tedy, jako ano, ten. Ale je to tím, že on nebyl univerzitně vzdělán, že to nebyl univerzitán, dostal profesorský titul jako honoris causa. Ano, jo, ano. A neučil navíc. A navíc jo? byl z té disciplinace on byl vyvázaný. On to byl taky vlastně, to byl, no říkám, byl to švindl, jako vůbec to nebylo, jako, to bylo mimo jako vlastně pravidla, no ale si to mohl jako dovolit, no nebo... Vojto, já nejsem žádný odborník, jako, jo, ale jednu takovou drobnost vím a bohužel ji nemůžu úplně přesně umístit, jo, jako asi před 50 lety jsme s Báňou Boháčkem, když jsme psali tu knížku o fyzice pro děti, tak jsme padli na historku o francouzském doktorandovi, jehož jméno bohužel jsem zapomněl, ale pravděpodobně to tehdy vyšlo v rozhledech matematicko-fyzikálních, to je před polovinou 70. let. A druhá možnost je, že to Boháček vytáhnul z nějakých francouzských fyzikálních časopisů. Tenhle ten mladý doktorand, tomu bylo divný, že ty bráhové tabulky, jo, který měl Kepler k dispozici, jo, že jako nebudou souhlasit s tou hypotézou, že by ty pohyby těch nebeských těles musely být kruhový, protože to je dáno tím, že pohyby nebeských těles jsou pohyby duše, duše je kružnice, takže jo, jakmile by se připustilo, že ten pohyb není kroužení, to je úplný nesmysl. Jo? A to, že to Keplera napadlo, jo, bylo pro toho doktoranda zajímavý tím, že hned na první pokus zvolil elipsu a vyšlo mu to. No je na první pokus, na 70. No tak, jo, v tom textu, který jsem čet, bylo, že mu přišlo divný, že ho to napadlo hned. Jo? No, tak to a napadlo, jo, ale vybojoval si tu cestu. Já jsem se chtěl zeptat, víte někdo, kde jsou ty brahové tabulky uložený? Jako... To dokonce je na internetu. Už je to? No, to je na internetu vůbec jako všechny, dneska vlastně to mají ty Italové, jsou univerzity, které se tím dokonce specializujou, takže to tam jako najdeš. Ale k tomu jsem chtěl říct, prosím tě, to, že jakmile se začaly malovat ty planety na tu sféru, tak se vždycky ukázalo, že to je nepravidelný. Proto se tam dělala ta konstrukce. No samozřejmě, že jo. Jo? Aby se to skruhovatilo. Aby se to nějak jako... No jistě, to je jasné. Jo? Ale ať to dopovím, jo. Takže si vymohl přístup k těm tabulkám, jo? A on měl tu hypotézu, že oni ty pohyby nejsou elipsovitý úplně přesně. Jo? Tam působí na to vlivy těch vnějších planet a další záležitosti a jako, jo, teda, že mu to pasovalo, mu přišlo divný. A když ho pustili k těm tabulkám, tak zjistil, že v těch tabulkách někdo opakovaně škrábal. Jo?
Aha. A opravil tam ty hodnoty, aby to na tu elipsu pasovalo. Jak jsem koupil, tak prodávám. Jo? Tak to určitě ale nemohlo být. Takhle to měl Mendel, takhle to dělal ten zahradník Mendelovi, jo? Protože odhadoval, jako, jak by to mělo být. Ale takhle to být nemohlo, protože to bylo naprosto absurdní. Proto vyprávím tu šílenou vlastně story, jak ta elipsa nikoho nenapadla, byla nepřijatelná. Rozumíš mi, to je, z těch dat to nešlo vlastně tenhle, protože on musel udělat jako několik základních kroků. Jednak ten geniální způsob, jak je zastavit ty planety. Ano. A pak ten další mimořádně pracný způsob, jak vlastně ty Tychonovy tabulky, ale to měl i ten Koperník, to byl standard, jak je převízt do toho pravého sluníčka a dělat skutečně ty tam, kde to je, že jo, protože jakmile to sluníčko není pravý, jako, no tak ti to vyjde jinak, jako proto konec konců to ten Koperník měl mimo to sluníčko, že jo. Ano, ale ten drahé ne. Ten to měl těm sluníčku. Ten to měl taky mimo sluníčko. No, Jako všichni to měli, jo. A dokonce ten Kepler se tam jako zmiňuje, že ho to překvapilo. On měl za to, že to bude prostě pravý sluníčko. Třeba, jo, taková. Prosím vás, ale co myslíte Tychonovejma tabulkama? Tycho měl svý pozorování a tady od své školy a sám to do žádných tabulek nedotáhl. Jeho pozůstalost vlastně zpracovával Kepler a vytvořil rudolfínský tabulky. Takzvaný rudolfínský. Jo, takhle, ale to už jako, ale ty jsou použitelný jako obecně, ale vlastně on to, Zdeněk jako mě myslí, že to měl v nějakých sloupcích nebo v nějakým prostě data. No, jako data on měl. Takhle ono tabulkama. V těch datách měl tabulky. Pozorovací data. Ano, tak, observační data. Když se řekne tabulky, tak se rozumí. V těch datech někdo škrábal, jo. Já jsem, mě jenom to, jak to vykládal, což pokládám za neuvýšeně zajímavý, mě připomnělo tu 50 nebo 45 let starou záležitost a chtěl jsem zjistit, jestli jako se to nějak prosadilo. Ne, prosím tě, ale já bych to viděl jako naprosto vyloučený. Co? No jednak rozumíš, to je tak, jako že z těch dát nic neplynulo. Prostě to bylo jasný tomu Tychonovi. A jako že jo, vedlo takhle, Koperník si s tím vůbec nedělal hlavu. No jasně. Jo, to žádná představa jako tohle. Tomu Tychonovi to dělalo hlavu, protože jako dělal extrémní prostě přesnost jako v tom měření, že jo. A vlastně si s tím nevěděl rady. Jo, a líbí se mi o tom, že když viděl to kosmografický mystérium, takže pochopil, jako, že má teďka jako toho frajera, který by si s tím věděl rady, jako jo. Víš, to je prostě, jako ta velkorysost, tohle to mě baví, jako že to je. A dokonce třeba profesor Patočka říká, že to, že se potkal v Praze Kepler s Tychonem a mělo to tenhle efekt, je nejnepravděpodobnější příhoda české historie vůbec. Jo, to se nedá vymyslet ani tak, jako jo. Jo, a člověk si to uvědomuje, jako, až když to někdo takhle řekne. Proč by jako oni, každý no, rozumíš mi, to bylo úplně jako absurdní. A navíc, jako jo, to prostě, mě tam nejvíc zaráží, to skutečně předběhlo tu dobu prostě o 80 let, jako jo. Rozumíš mi? Jako první byl fakticky až ten Newton. Jako, ale to bylo, jak ty nenajdeš, jako kdo by tam byl. Tam přece musí být porád, ta supralunární sféra převládá ještě v tom 17. století, jo. Ne? Jo, jako no podívej se, to je dokonce zvláštní že když udělal, všichni hledali jako paralaxu, to byl to znamená, když je tady sluníčko a tady země, jo, už od starověku, no tak když za půl roku prostě je tady, no tak ty hvězdy by tam měly být nějak jinak, jo, paralaxe. A
teďka všichni hledali, jo. A hledali taky jako James Bradley, to byl jako první hvězdář jako britský. A hledal jsem vždycky nahoře, že jo, protože tam je nejmenší refrakce světla, jo, když koukáš na sluníčko a tam už je to jako prostě 30 minut, jako jo, to znamená, koukáš na sluníčko a ono už tam není a ty ho furt ještě vidíš, když se dotejká toho horizontu, jo. A takže to hledal nahoře a teď mu to velmi přesně, že jo, tam to měl na komíně, jako ten dalekohled, super, jako tohle. A teď se mu ty hvězdy, jakoby všecky byly o 20 úhlových vteřin jako dopředu, jo. A 1725, jako jo. A říkám to prostě proto, že Newton neměl důkaz pohybu, respektive měl a geniální, ale neuspěl s ním, jo. Newton prostě říkal, když se ta zeměkoule točí, tak musí být na rovníku prostě širší v důsledku prostě té odstředivé síly. Tenkrát ovšem bylo přesvědčení, že tedy jako to bude šišoj, změřit se to neumělo a je to šišej na vejšku, jako, jo, že to bude jako vajíčko. A on tedy jako ta genialita jeho byla v tom, že on tím vysvětlil ten precesní pohyb, jo, ten Newton. Jo, jakože jednou za těch Platonův rok, jako ten 24 000 let, ono je to jinak, jako, jo, že dneska koukáme na polárku a když, já nevím, se stavěly pyramidy 2700 let před Kristem, tak to, když se stavěla tak to byl Tuban, jako jo, Gamma Draconis, myslím, jako jo, to byla jiná hvězda. Polárka je zaplať pánbu jako větší a teď já nevím, to bude... Ještě tahle z Miletu máte návod, jak najít severní pól mezi zadníma kolama obou vozů. Tak, jasně, jasně. To už odpovídá. Jasně, to je to. Jasně. No a táhle z Miletu, to je 6. století před Kristem, že jo, to je... 600. No, takhle. No a tenhle Bradley, je to moc hezký, furt to nemohl přijít, protože to dělali všechny hvězdy, že jo. A nahoře ty hvězdy dělali kroužek a čím byly níž, tak to byly elipsy, ale vždycky to bylo těch 20 uhlových vteřin jako dopředu, že jo. A popisuje moc hezky, jak na to přišel a předvádí to i v té akademii, že jo, jako když to tenhle říká, byl na féry, na Temži, na lodi a ta loď se prostě rozjela a jak se rozjela, tak ten banner nahoře, taková ta korulev se jako otočila, jo. A jemu došlo, že vlastně to je podobný, jako když by, jako vysvětluji to tak, jako že sedíte ve vlaku, stojí ten vlak a do okýnka vám vichr bičuje déšť, takže vy ho vidíte kolmo. A jakmile se ten vlak rozjede, tak ten déšť nebudete vidět kolmo, ale bude jakoby proti vám. Jako, jo. A kdyby to bylo 100 km a ten vlak je 100 km, tak to bude 45 stupňů. Jo. A on si uvědomil, že tedy jako to je v důsledku toho, že tam běží to světlo a že to je akorát 10 000 kruhů a že tedy je to tedy 10 000 rychlosti světla a že tedy ta zeměkoule se musí pohybovat okolo sluníčka k těm hvězdám rychlostí 30 km za vteřinu. Jo. No a byl to první nevývratný důkaz toho, že Země se pohybuje a dokonce ne, že rotuje, ale že obíhá okolo sluníčka. No samozřejmě, když je tohle dokázaný, tak už nemůže nerotovat. No, jo? To přímo dokázaný nebylo, to podle mě dokázal až ten Bensberg jako 1802 nebo takhle, že jo, tohle, nebo pak ten Foucault s tím kyvadlem, ale tohle bylo jako na komoru, jo. To znamená, do té doby to byla furt hypotéza. Ano. A já taky jako tvrdím, a souvisí to prostě s tím Galileem a s tím paradigmatem, proč to nikdo neví? Proč se to neučí? Proč se neučí, když se stala heliocentrická soustava vlastně jako faktem? A neučí se to podle mě proto, že bychom neudrželi
to, že ta církev byla svině, že my jsme chytrý jako rádia, jako že ten pokrok prostě my jsme, kam se na to oni hrabou, že jo, jako takhle, jo, tenhle. A to dokonce, i když byl ten, jako, i když to bylo tedy jako, že jo, to bylo tedy, že jo, 1727 umřel Newton, takže to bylo vlastně až potom. Ono se uvádí 1725, kdy to on poprvé změřil, ale on to měřil pak ještě další rok a pak další rok mu trvalo tomu Bresleyovu, než mu to jako docvaklo. Ale nebyl o tom sporu. Přesto se koukněte, jak dlouho ještě trvalo, než se ta heliocentrická soustava přijala. Jo? To je taková věc, jako, která zřejmě jako takhle všechny jazyky na světě říkají, že vychází sluníčko. Všechny jazyky na světě říkají, že je to zatmění slunce, je to zatmění země. Jo, prostě to můžete, ať chcete, co chcete, vycházejí, jo, jako prostě tohle, no. Jo, prostě ten fenomén GPSka je geocentrická. Jo, to prostě nejde jinak, jako jo. Všechny mapy jsou geocentrický, jo. Prostě my na té zemi jsme, jako jo, to je prostě, to je, ať... Edmund Husserl blahé paměti provede ten nový kopernikánský obrat, kterým ukazuje, že heliocentrická hypotéza je záležitost specializované, poměrně málo významné vědy zvané astronomie, zatímco to, že my jsme pozemšťani, je v Lebenswelt, tedy v tom světě našeho života, nemůžeme být jinak než pozemšťani. Ano. Je potřeba provést ten obrat. Já jako proti tomuhle chtěl pozvat. Mně se vždycky líbí spíš jako novodobá astronomie než Aristoteles. A mě zajímá tahle věc, jak vlastně jsem to pochopil tak, že Galilei a Kepler se vymkli z toho aristotelismu každý jiným způsobem a proto si nerozuměli. Jo? Protože ten aristotelismus v tom zjednodušeným podání středověku a raného novověku znamenal citát z fyziky Aristotelovi, proč nemá pravdu Hyketás, že země rotuje. Všichni přece vidíme sluníčko vycházet a zapadat. Nikomu, pokud jsme nepili, se nám přitom netočí hlava. A což je taková ukázka toho, jak dobře zvolená empirická metoda může mít, jo, dobrý východisko ještě neznamená dobrý konec. A on to východisko udrží jenom za toho, čím, že rozsype svět. Jo? Na to, že je jakýsi svět podlunární, to je ten svět našeho života. A pak je ten nadlunární a tím se zabývají ti vědci a to normální lidi nemusí zajímat. Tohle je dneska zrovna v módě. Je zvláštní, jak vplyvání na Aristotela se shodnou církevníci, včetně neoscholastiků, na Aristotela, na Galileiho. Na Galileiho si společně zaplivou neotomisti, fenomenologové, nejvíc Heidegger, a i tak slušný noble člověk jako Husserl ku podivu, a tam bych to nenazval plivání, on to dělá decentně. Ale kde je to vyloženě plivání, tak to je Heidegger, nebo úplně z jiné strany postmoderna Feyerabend. A aby se církevníci, fenomenologové a postmoderna na něčem shodli, to už je teda jak dnešní vláda, jo? To už prostě jako extrémy. Jo? A to je muselo něco vyprudit. Jo? A jako když Heidegger štvalo to lítání na měsíc. Jo? Ještě k tomu, že to dělají amíci. A mně to přijde být tak, že je dneska jako velký tah zpátky k tomu Aristotelovu rozpolcení na ten pozemský svět, který nám jako představují ty humáči, jak jsme tady zavedení. A ten nebeský, který představuje ta věda, ale to se nás netýká, to je nějaká věda. A mně přijde, že vtip
buď na těch předsokratíků, anebo zase potom toho Galileiho, Keplera a dál sem. Nejvíc pak to je v kvantovce, kde přestane substance, že jo? To všichni tihle řeknou, že to je blábo, že jo? A takže to je něco jako mnohem rozumnějšího. A proto mě jde o to, jestli to nemůže být takhle, že oba Galilei a Kepler se z toho aristotelského světa vymkli každý jinak. Kepler tím, že nechtěl epicykly. A že tím připustí elipsu, tak v aristotelském světě nemůže na nebi být, že jo? A ještě s nerovnoměrným pohybem. A kdežto naopak Galilei v tomhle byl ten Aristotelik, že jo? A Kepler, tam on nemá ty úvahy vedený takhle, ale jako Našinec by řekl, ono to ztroskotá v okamžiku epicyklu, kdy si člověk uvědomí, že to je jenom matematický model. Jako matematický model to je geniální, to je jako dneska Fourierovským rozvojem, když tam přidáme 10. řád, proložíme tím jakýkoliv kvaziperiodický pohyb. Ale nesmíme se ptát, z jakého materiálu je to ložisko třetího epicyklu. A čili ono oběma jim je společný to, jako přeloženo do našeho jazyka, aby tam bylo kudy letět. Oni tam nechtějí letět, ani tomu není technika. A aby bylo kudy vůbec, aby byl společný prostor. A Kepler na to jde tím, že tam zruší ty kruhy. A Galilei na to jde tím, že zavede tu fyziku, chytí se toho antického motivu relačního pohybu a přidá k tomu ten volný pád, čili výklad, který je úplně jako nearistotelský. A teď předpokládá, že nějak podobně to je na tom nebi, ale to neví jak. Já nevím, no tak i s tím volným pádem, jo. To je jako všecko, co, tak Galileo byl geniální technik, extrémně zručný. Volný pád, samozřejmě to jsou skolastici, Buridan, Oresme, ty už to měli myšlenkově zpracovaný, jo. Aristoteles říká, těžší padá rychlejc než lehčí, jako. Už ty skolastici říkají, no a co když se to spojí drátem? Jak to je, že jo? Jo, tak tam ten by to měl zpomalovat, jo, už je to jako ten spodek. Ten Galileo prostě přijde na ten geniální nápad, že si nejdřív odvodí, že to je vlastně převoditelný na nakloněnou rovinu, udělá prkno a hraje prostě katilenu nějakou rychlou, dává si tam ty struny, aby to udrželo prostě jako ten rytmus a vyjde mu ty struny v nějakém kvadrátu. Jo, čili prostě cokoliv dělá ten Galileo jako... No. A pouštěl potom koule, že jo, a chtěl jenom, a hrál tedy jako ten rytmus, chtěl jako, jo. Čili hrál si ten rytmus a nastavoval si ty struny tak jako tohle. Vlastně pozoruhodný je ten Galileo, že cokoliv vlastně se mělo předvíst, jako udělat, jo, jako i ten dalekohled. Samozřejmě kecá, když říká, jako udělal jsem prostě jako tisíce výpočtů, nezaznamenal se ani jeden jeho výpočet, jako byl ovšem tedy extrémně soustavnej, obratnej, lešticočky, jako a tak, myslím, jo. Že neuměl moc počítat. Takže byl strašně chytrý. No, jasně, no, nic se nenašlo. Žádný, jo, píše tady jako tisíce výpočtů, ale jako nenašel se ani jeden, jo. Ale prostě jako těch věcí, s kterýma on, já jsem se tady o tom zmiňoval, on jako hned ten praktický důvod, jo, jak z ty měsíce na tom Jupiteru hned viděl, že to by vlastně mohly být ty hodiny, že jo, protože celý problém byl, jako jak se navigovat na lodi, že jo, námořnictvo, to bylo šílená věc, protože vy tedy jako, kde jste na jaký jste rovnoběžce, to je jednoduchý, jo, na té lodi, když si to představíte, tam je
jako když byste byli nahoře, tak máte polárku nad sebou, když to bude jednoduše, a když jste prostě v lese, taky máte šikmo a tak dále. To znamená, stačí změřit si, kde je polárka, a víte, na který jste vlastně rovnoběžce. No ale nevíte, na který jste prostě po ledníku, jo? Protože na to byste museli mít ty hodiny, že jo? Jo? A v té době nejsou hodiny. Ty, co jsou, se nedají vozit na vodě, no, tak aby nepřestavili. No, počkej, vozili se, když jel, vozili se přesýpací hodiny, no, jasně, no. A to nebyla sranda, že jo, ten námořník toho oběsili, jako když usnul nebo něco takového, jo. Ten si dělal čárky, že jo, to byla jako, prostě to nebyla sranda, jako tohle. To znamená, a ten čas jako nebyl, že jo, a Harrison, to se bavíme, já nevím, 1735 nebo takhle. On tedy jako si říkal, udělal dokonce takový dioptry jako na oči, jak by se prostě ty měsíce dali jako vidět, a vymyslel, tady byla výstava před časem, už je to pár let, jako italská jeho věcí, a tam byl Jovilá, což byl prostě takový jako logaritmicky velmi složitý otoční pravítko, kde byly ty 4 měsíce prostě nastavovaný tak, aby to ukazovalo ten čas, jako jo. Jo, já jsem tady jako nepochopil, ono to bylo jako za vitrínou, že jo, jako nebyl tam popis, ale koukal jsem na to, kam to bylo dovedený, ale jako nedalo se to použít, protože tam od sebou mrzká a tam je prostě tam to nešlo jako tohle, jo. Ty hodiny se udělaly, vlastně taky je musel udělat jako blázen, že jo, tak je, protože to je prostě ta šílená příhoda, jak vlastně nejlepší lodstvo, já nevím, jako britský, troskotalo, protože se blbě navigovalo, tam zařvalo jako, já nevím, 7 lodí nebo kolik, a jako ano, toho oběsili, a britská královna vypsala tu soutěž jako na tu dílku, když čtete taky, to je pěkný, jako když čtete Swifta, jako Gulliverovy cesty, tak ty Lapuťani jako měli tu zeměpisnou dílku jako řešenou, že ty věděli, že má Mars 2 měsíce, a jako všecko věděli. No a Newton tomu předsedal přece, té komisi, a vyloučil, že by to bylo možné. Že jo. Jako svou autoritou řekl, že to je nesmysl, že to na té lodi jako tenhle. Proto to nakonec dělal tenhle John Harrison, což byl truhlář, byl jako naprosto geniální, který to prostě, který nakonec celý život, a byl to takovej ten týpek, jakým skončím, jo, který napsal práci, která měla, nevím, 60 nebo 70 stránek pro tu královskou komisi, protože oni tvrdí, že to musí popsat, a to byla jedna věta. On nebyl to prostě, on jako vůbec to byla jedna věta, těch 60 stránek. Jo. On nebyl schopnej, přitom ta genialita byla, ta představivost, to, jako to bylo nevídaný, si představte, že on musel dělat, vyřešit tu mazu, takže měl guajakový dříví, z kterého to dělal. Podle let vyřezával ty jako ozubený kola. Ten první jeho chronometr, to byla vlastně skříň Almara H1, a ty H4 se vešly do kapsy, to už byly jako velký jako tyhle, že jo. Čili to byl vlastně genius geniu, který to nakonec vyřešil. Šli tak přesně, taky ta přesnost se neudávala ve vteřinách, ale v námořních mílích, jako okolik se ta loď splete, když jede prostě z Anglie do zadní Indie, tak jako kolik na té trase může udělat jako vlastně tu chybu, že jo. No, tak, no. Co je pravda na té legendě, že taky ze zoufalství zkoušeli telepatii mezi zvířatama ze stejného vrhu, když je to zabijou, jak je z toho pak je potřeba propíchnout toho psa z anglického vrhu. To je pravda, to se dělalo a bylo to šílené. Mučili zvířata, jasně, a z toho hřebu to bylo šílený, jako jo. Ne, to byla, jako, rozumíš mi, ta navigace byla tak vlastně důležitá věc, tím vlastně stálo a padalo, že jo, to jako
vlastně všechny ty lodě jeli vždycky podle břehu nebo podle jako tohle, případně jezdili podle větru, že jak tohle, ale vlastně, když si se potřeboval zorientovat, tak to bez toho času, to znamená zjistit, okolik se vlastně ta zeměkoule otočila. Jako je časový rozdíl. Jak tohle nejde, no. No, Vojto, jestli ještě můžu poznámku k tomu předchozímu, jo, jako to, jak se prosazovalo to moderní vědecké, heliocentrické oproti tomu středověkému, aristotelskému, nebo, když já myslím, že on ten Galileo nebyl Aristotelik, on byl taky jako Koperník Platonik. On byl Epikurejec. No, to by taky mohlo být. A dokonce tam je možná jedna sranda, jak někdy nejen chybný, ale úplně dementní zjednodušení můžou mít nechtěně o 2000 let později geniální následky. Tak Epikuros byl hrozně vtipný v jiných věcech, ale v tu fyziku on vlastně vůbec nepotřeboval. Tak jenom jako natruc v ostatním přijal tu atomistickou. Ale protože tomu nerozuměl, taky přijal blbě. On jinak nebyl blbec, má hrozně chytré věci, ale o jiným. A tu fyziku atomistickou demokritovskou těžce sprznil. Takže on ten pohyb atomů popsal jenom jako jejich pád. A protože ale uchoval z Demokrita to, že tam jako nemá být žádná účelovost, tak si ten pád představoval jako, že všechny stejně rychle, lehké i těžké. No, kdyby Demokritos slyšel, že můžou být některý lehký, některý těžký, tak by ho hnal holý, že jo? Ale otázka zní, jestli to Galileiho přesvědčení o tom, že lehký i těžký padají stejně, není vlastně tenhle ten Epikuros, který ho on znal horem dolem. A to bylo v té době celkem jako dost velké, protože to epikurejství byly dva možný trucpodniky. Buď jako v rámci systému novoplatonik, anebo mimo systém epikurejec. No, ono už to v tom 16. století šlo i jako platonik, protože 1453, jo, to je Koperník, jo, je shodný rok, kdy vyšlo první vydání v novověku Platonových spisů. To ne, jako vyšlo mnohem dřív. Ficino, no to je 15. Ne. Kolik? Ficino umírá 1490. Takže 14? Jo. Ale to je o 100 let dřív, no. O 1492 vydal komentář Areopagitikám Ficino a toho Platona vydal dlouho předtím. Takže to musí být mezi vynálezem knihtisku a 1492. No ale to znamená, že už mohl mít i toho Platona. To, co říkáš, to datum odpovídá, to má důvod, to není jako omyl prostý, protože z té doby, co říkáš, je to vydání, podle který se používá standardní paginace. To je možné. Tam je, jasně, no, já jsem chtěl tedy jako, a nechci se k tomu vracet, ale já to vidím jako, že to je podstatný rozdíl mezi nimi je v té metodě a že zvítězila ta galileovská metoda. Jo? Jako ten nespůsob. Jinak je pozoruhodný, když kouká člověk do těch scholastiků, co oni už měli, oni tedy jako nedělali experimenty, to byly jako myšlenkový tyhle, jo, ale jak oni mají jako vlastně už brilantně odargumentovaný ty námitky, já nevím třeba, co se týká setrvačnosti, jo. Jo, jako Aristoteles má tak, jako, že to musí mít příčinu, ten pohyb, že jo, a ty scholastici už říkají, no ale jak je to s kolem, že jo. Jo, to kolo se točí a kde se dělá ten výklej, ho žene dál, jako to tam jako nejde, že jo. A
A teď jako byl ten problém, který už měl tedy jako gramatikus, jako Philoponos 6. století, impetus, tištěný síla, jo? Co dělá ten šíp, že ho vystřelíš jako dřevěňáka, no. A teď jako byla námitka jako velká, že když se to tady všecko hejbe, tak jako kde je ta síla, která to způsobuje, že jo? A ten Buridan na to odpovídá podle mě úplně geniálně. Říká, no když to bylo tak, že to Pán Bůh 6 dní dělal a 7. den odpočíval, tak už to muselo běžet samo. No, jako, že měli jako... U Filipona je to přece s tím prvohybatelem spojený, tato teorie. Jo? No, Philoponos, to je 6. století, že jo? No, to je dokonce, jako Patočka to má krásný výklad o tom, že křesťanství se zorientuje v tom, že změní základní filozofii. Přestane být platonské a stane se aristotelský. Justinian zavře Platonskou akademii 529 a církev přejde prostřednictvím Filipona na aristotelismus. Na velmi krátkou dobu. Ale ten důvod je, že Proklos udělal to, že knihu Genesis posoudil podle Ptimája a zjistil, že to je všechno úplná blbost. Jo? Tím pádem to měli platonici špatný. Takhle je to Patočka, Aristoteles, jeho předchůdci a dědicové. Kde to bereš? Z Patočky. Co? Z Patočky, to je Aristoteles, jo. No ale to je nějaká melka i u Patočky, jo. Prosím. Protože Proklos se opravdu Genezí nezabývá. Proklos, jako, a počkej, tohle je den, který o něm šířili Aristotelici. To je možné, to je možné. To tam máte na špatně Patočka. Proklos je moc brzo, že jo, to je 5. století ještě. 5. století, no, a tohle je 529. To je takový čistý novoplatonik pohán, který si tak naříká na to, jak obtížně se už schání ty správné soky k provedení obřadu oživení na svátek, jo. A ostatní se... To už je, novoplatonismus už je jako stranou od křesťanství v té době. Jo? No, v té době už je většinový. Většinový. Nejen státní náboženství, ale i většinový. Proklos je první z novoplatoniků, který ten novoplatonismus přivádí zpátky do akademie, která mezi tím jako měnila všechny význání, co byly. A pak ještě asi 5 generací v té akademii je. Ještě ti postprokloští scholarchové píšou, že se musí smířit s tím, že většina našich žáků už jsou křesťané. No. Ale že by jako polemizoval z Genezí, to by jako vůbec to nemá jak. A myslíš, že to je pomluva? To je pomluva, kterou udělali potom, že jo. To byl takovej opravdu rizí teoretik, který se jako takovejhlema věcma vůbec. No ono to teďka vyjde znova ten Aristoteles, jo, to už to konečně budou mít editovaný. Byl problém ještě jiný. Který Aristoteles? Aristoteles je předchůdce a dědictva, už to vyšlo znova. Jo, tohle. Jo? Nebo nevyšlo ještě? Ne. Já myslím, že to ještě nevyšlo. V té Patočkovské edici. Vůbec i těch scholastiků, tam jsou hrozně zajímaví právě ti, co nejedou v tom hlavním proudu, to mystický, že jo. A to jsou ty, co jsme jmenoval. A dokonce je tam takovej, myslím, že ten Mikuláš z Otrekortu, nebo který, co jaksi zaved takovou fyziku divné galilejovskou, akorát to má to tření rovnou. Takže on má představu, že abych uvedl těleso do pohybu, potřebuju sílu, která je úměrná jeho váze. Abych je udržel v pohybu, potřebuju taky sílu. Počkej, ať to řekne. Ale řekni to. No.
těleso ponořené do kapaliny je navětšováno silou, která se rovná váze kapaliny tělesem vytlačené. To je něco jiného. To jsme se Něco učili. jiného, ale Ale víš, jak to bylo? Ale za bolševika se říká váha soudruha a soudruhem potopení. Se rovná váze soudruhu soudruhem dříve jako vynesený. No říká, ale on myslel jako, to je Archimedes, to, co jsi říkala. A když tohle je pozdější, co říká. To je mnohem pozdější. To je, no ale o pár let jenom. No. Teď čtu vody ponořená, zdá se být i na lomu. Jo. ano. Ještě ten třetí, ten sprostej, to nebudu říkat. Říkej, Vláďo, tady jsi mezi slušný. No, Promiň, říkej já to. jsem tě přerušila, já jsem to No. musela říct. No ne, to přece. Jestli ti ještě Jako něco teď už to musíš říct, když už jsme řekli, že Ne, ale řekla jsi to dobře.